Ahoj lidi, tady je Pishinger a tohle je Besiege. Je to opravdu podobné Robocraftu nebo Kerbal Space programu v tom ohledu, že si něco postavíte a potom se s tím projedete nebo proletíte. A my máme za úkol zničit tuhletu otřesnou chatu tohletoho rolníka. Podívejte se na tohleto. Na kolách to má připevněné čepele z pily. Vepředu to má meče, aby žádný rolník neutekl, ano, tím myslím tebe. A tady vzadu to má držáky s bombami, které doufám posloužou jako protizávaží pro celý tenhle ten předek. O, ne! Vypadá to, že se nám čepele z pily rozutekly. To nevadí, protože naše vozidlo by mělo být stále funkční, uvidíme. To je ono, to je podle mě správná vzdálenost, podíváme se. Ještě si můžeme troufnout trochu blíž, tak. A teď útok! O, hoho. A počkat, ještě tu máme práci. Ah, dostal jsem ho, perfektní. Máme zničit mlýn, nic nezastaví. O, tohle to je skvělý nápad, kanon na pružně, tohle by pravděpodobně nikoho nenapadlo. Uvidíme, jak se nám bude dařit s tímhletím vynálezem. Slepice vypadají připraveně, jdem na to. O, ani se to moc netřebe, ale... Zatáčení se mi teda ještě nepovedlo. Haha, slepici to schytali. Uráceně. Ale couvání asi funguje. Další slípka, tak. Vypadá to, že máme namířeno. Připravit, pozor, pál! Koukám, že se to umí samo rozložit. Potřebovali jsme něco opravdu kompaktního a dostihbitého na to, aby to projelo tuhletu velice nebezpečnou cestu plnou nástrah. A tady to je. A doufám, že to bude fungovat tak, jak jsem plánoval a bude to střílet tyhle ty ostny po jednom. Uvidíme. Co ta ovce dělá? Ovce se mi chce zabránit, abych se přes tuhletu cestu dostal. Ha, hloupá ovce, počkej, já ti dám. Další taková. Tak, je na čase na test. Oh, tak to nefungovalo úplně tak, jak jsem si představoval, že to bude fungovat. Ty osty měly vystřelit nad zvukovou rychlostí a zničit tu bombu, která je přímo před nimi. Teď už. Ok, tohleto ovládání je trochu podivné. Nejsem si jistý, jestli autoři zamýšleli takhle ovládat ty kola. Ups, viděli jste to? Uvidíme, jestli nám povede něco odjistit tímhletím, aniž by nás to zabili. Trochu jsem naše vozidlo obrnil a opatřil tímhletím obrovským rotujícím palcátem. A uvidíme, jak se nám povede. Tak, první bomba je před námi. A, ovce utočí, ústup. Do nich, haha. Loupé ovce. Takže pokus číslo jedna. Ups, ulítlám přední náprava. Ne, hořím, ou. Oh, vítězství. Armáda obrněných dělníků si myslí, že mě může zastavit. Nikdy. Necháme je ochutnat sílu kanonu. Teď by měli docela dobře dostat za vyučenou. Ou! Oh! A sakra. Pokud budu dostatečně rychlý, tak bych je snad mohl dostat. Pál! Ou! Oh! Jedinek, počkat. Mám tady další. Boom! Oh, to už skoro nikoho netrfilo. Ou, oh, dějte se na toho týpka. Ten má nějaký styl, vidíte? Vidíte, jak tady breakdancuje v kruhu? A breakdance je pryč. Pryč z tohoto světa. Rem! Mimochodem... To, co jsem postavil, vypadá přesně jak nějaká obří kuš, když si odmyslíte tu pohyblivou část nahoře. Tentokrát mám na své straně úplně novou zbraň. Tak, to je ono. Pau! O!
To nevadí, tohle by taky mohlo fungovat. Zhořte. Haha, nice. Vítězství je na dosah. O, vypadá to, že pro tuhle tu příležitost budeme muset postavit něco novějšího. Podívejte se na tohle. Tohle je pravá mašina na zabíjení. Tohle už ani není mašina, tohle je spíš nějaká obrovská válečná loď. Uvidíme, co se tady vystřelí všechny kanony zaraz. Jde se na to. Teď! Oh. Nějaký klid jsme zhrábli, vypadá to, že ještě můžeme operovat. Rem! Provedl jsem nějaká vylepšení, co se týče pevnosti vozidla a uvidíme, jak se mu půjde tentokrát. Pojedeme si trochu dopředu, to je ono, teď pal! Ooo, krása! Dostali jsme většinu nevěřících. Ooo, myslím, že nám poničili kolo, protože tu driftujeme, nebo se jich dostalo moc dokol. Myslím, že někdy mám pod podvozkem. O, ne, ne! Dostali ze mě jednu stranu mých kanónů. Nevadí, nevadí. Ale vypadá to, že už nemůžeme zatáčet, to je škoda. Počkat, počkat. Ne, ta pila nás otáčí pořád dokola. Pojď blíž, pojď blíž. Ještě jsem ho dělal pilou. A, ne, zapálil jsem sám sebe. Přidal jsem víc plamenometu a uvidíme, jestli k večeři dnes budou grillovaní vojáci. Oooo, hořím. Je to tam! Je to tam! Krása. Tohle byl monstrózní masakr. Dívejte se ještě na to bradencující část tady. Přežili akorát lučišníci. Totiž moc daleko.